Čau lidi, vítejte u mého dalšího tutoriálu, kde si ukážeme, jak dát modely aut do hry GTA San Andreas. Takže budeme na to potřebovat program, z toho mailu. Budeme na to potřebovat GGMM, to si stáhneme, link bude pod popiskem videa. Sem napíšem GGMM, dáme OK. Tak a stáhneme si tohle. Tohle si stáhneme. Takže stáhneme si to. Teď nevím, jestli jsem si to stáhl nebo nestáhl. Nevím, jestli to už mám. No nemám. No já to nebudu stávat, nevadí. Prostě no. Stáhnete si teda to GGMM. Budete tam mít ty soubory a ty soubory vezmete a skopírujete je a přesunete je tam, kde máte uložený GTA San Andreas. Takže dáte Rockstar Games, GTA San Andreas a sem to vložíte. Takže až to tam vložíte, tak si stáhneme nějaký auto. No. Takže dáme GTA San Andreas, dáme do layout. A tady si můžeme brát jakoukoliv značku, nebo tady si můžeme policejní auta, autobusy a tak dále. Takže já si beru třeba tady Nissan, jo. A stáhnu si třeba tohle, jo. Takže to si stáhnu. Počkáme. Takže si to stáhnu. Normálně to spustíme. Spustíme to. No a teď budeme tam, kde máme uloženou GTA San Andreas a tam máme GGMM. Takže já to udělám takhle. Ne. Nic. To udělám místní disk, program files, Rockstar Game, GTA San Andreas. A spustíme si GGMM. Ale pozor, když máte spuštění GTA San Andreas, tak vám to nepůjde. Musíte GTA San Andreas vypnout. Co to je? Co to je? Ty vole. Jo. Vás varuju a mám taky zapnutou GTA San Andreas. Tak já si to vypnu, já to na chvilku pauznu a vypnu teda GTA San Andreas. Takže jsem zpět a už jsem to teda vypl. No už by to mělo jít. No, jak vidíte, tak to jde. No, tak teda pustíme si to jsme si stáhli a budete mít tady, mít takto auto s jménem a s koncovkou DFF a TXD. To si skopírujeme, dáme si to na plochu, dáme installer, a když si to chcete dát přes nějaký jiný auto, například Sultan, tak si to přejmenujete a napíšete tam Sultan. Ale já to nechci, nechám si to tak. Vezmete TXD, vložíte do TXD, vezmete DFF a dáte do DFF. Dáte install. Máte tady dole, takže dám exit. Sem napíšeme to jméno toho auta, Flash. No a vidíte, to auto už tam je. Teď stačí jít do hry a to auto tam najít. A máte to. Takže pro dnešek by to bylo vše. A
Tak teda čau u dalšího tutoriálu.